Já se tady velice bavím, OK. Jdeme zpátky do kovárny a nasadíme tady zbraň našemu kámošovi. Tak, aspoň základní. A nebo bych mu mohl dát něco víc než jenom základní zbraň. Je, první jsme je zrazu další vaneckou jménem Gods of Arena, což je hra, kterou jste mi doporučil v komentářích. Je to nostalgická hra, prej, já jsem ji nikdy nehrál, už je prej stará, je na super hrách, což znamená, že bude super. Jaký vtípeček, koukej. Ale ne, fakt má skvělý hodnocení. Od vás jste mi několikrát doporučoval, takže dneska se na něj podíváme. Má to i druhý díl, jmenuje se Gods of Arena 2, takže pokud se vám bude líbit tuhle ten díl, nezapomeňte nechat like, abychom ho dohráli a mohli jsme se mrknout i na Gods of Arena 2. Záleží na vás, pokud se vám tuhle hra bude líbit hodně. Splním vám vaše přání. Každopádně kouž se polně usaďte a jdeme vyzkoušet tuhle hru poprvé v mém životě, okej. Dávám start, jdeme se stát bohem arény, což je název tuhle hry. V češtině 200 IQ. Ok, dáme tady novou hru a budeme vpuštěný do akce. Do Itálie. Že pane, jsem tak rád, že vás vidím. Konečně jste zpátky. OK, já jsem nějaký šéf nebo co? Že ahoj doktore, dlouho jsme se neviděli. Řekni, co se mi co se dělo. Špatný. Tak to nic. Kdo jsme my? Mám špatný zprávy, pane. Váš otec umřel před 3 dny, že to vím. Ale kde jsou všichni? Kde je naše zlato, náš nábytek a všechno? Všechno je pryč. Měli jsme dluh a všechno nám sebrali. OK. Všechno, co teď nám zbylo, jsem já a jeden gladiátor. OK. Ukaž mi toho gladiátora. Cassius, že to jsem já, asi. OK. Zajímavý příběh. Jdeme do prvního fightu. Nebudeme to dál zdržovat, jdeme se podívat na první fight. Tohle jsme my, Cassius, proti tady tomu prvnímu frajerovi. My jsme tak 3x větší než on. 3x silnější, vidíte ty svaly a všechno. Nemá šanci, OK. Tuhle ten frajer nemá šanci. Musíme, teďko, co jsem pochopil, musíme pro svého pána a pro sebe vydobít čest a nějakou pozici tady v Itálii a stát se nejsilnějším bojovníkem. OK. Máme tady nějaký statistiky, poškození, životy, armory. A tak dáme continue, máme 300 goldů, že dobrá práce, díky moc, fakt jsem se nadřel, díky mistře, musíme vyhrát ale ještě víc věcí, než se něco změní. Ok, co je tuhleto, tady můžeme taky zápasit, to jsou nějaký quest, nějaký úkoly po světě, kde můžeme sám proti dvou, ok, tohleto nevypadá úplně dobře, tohle ten týpek je fakt 2x větší než já, 2x větší než já a jsou ještě 2, pravděpodobně prohraju úplně na plné čáře a umřu, takže jdu pryč, ok, jdeme pryč, nechci to vidět, ani to nechci vidět, jdeme tady do kovárny, jdeme tady se podívat, co si můžeme koupit za zbraně. Můžeme si koupit dokonce zbraně a dokonce i brnění. OK, máme meč, který má 4 útok a 1 defense. Můžeme si koupit tady novou zbraň, která má 12 útok. To zní jako dobrý plán, podle mě. Jo, jdeme na to. Boom, je tam 12 útok, 12 poškození na zbraní. Je podle mě hodně cool. Jdeme to znova zkusit, jestli to už bude jako... Počkej, proč se nehejbu? A to házím. Aha, házím to pěkně pomalu. To nebyl dobrá, úplně nebyla dobrá koupit tuhle to asi. Proč to házím tak pomalu? OK, jdeme zpátky a nandáme si tuhle ten meč, který má 10 poškození a 2 defense, nevypadá sakra dobře. Ten jsme kde získali, ale to mám jen tak. OK, jdeme znova. V tomto koloseu musíme postoupit určitýma levelama, úrovně. Máme tady schopnost svoji. Musíme postoupit až na konec, kde najdeme bossa, a kterýho když porazíme, tak dostaneme velký obnos peněz a respektu. OK, tady je speciální schopnost. Boom, smite. OK, smite se o ně postaral instantně. Fakt, zatím vypadáme jako bůh arény. No jo, máme tady další quest za 500. Zkusíme ho, má 3 hvězdičky obtížnost. Jsem sám proti 4, ale mám už super meč se super schopností. Podle mě bych mohl mít nějakou šanci, když použiju tu schopnost. Pojďme, 3, 2, 1, hop, pojď, zabij všechny. Všechny! OK, tak to nedáme. Pokud nebudu mít smite znova, což asi mít nebudu, bohužel, jsou na mě 4, OK. Sám proti 4 není úplně fair fight, takže zkusíme ještě tuhle ten jednou. Naposled zkusíme tuhle ten, kde jsou jenom 2. Ale on je fakt hodně silný, tu ten velký. OK, dal jsem jim critical, kritický zásah jsem jim dal. No pojď, smite by to mohlo vyřešit, prosím. OK, jeden je dole, jsem jeden na jednoho, jeden proti jednomu. Vypadá to dobře, máme to. Náš první úkol je hotový. Světový quest jsme splnili za 500. Jdeme se podívat tady do marketu, kde můžeme koupit dalšího kámoše, který bude bojovat s náma. Za 600 můžeme koupit tady Sikuluse. Chceme koupit Sikuluse? Možná si chceme koupit oblečení pro sebe. Tady máme nějaký na ruce, tady máme dokonce štít, ten nemůžeme používat. Je tady hrozně věcí, které nemůžu používat, nevím proč. OK, máme 590 penízků, našetříme si ještě trochu a půjdeme koupit novýho kámoše, který nám bude pomáhat. OK, máme už brnění trochu a tuhle ty mají obrovský brnění, tuhle to pravděpodobně nemám šanci dát. Má to obtížnost 3 hvězdičky, ale absolutně nemám šanci, what the fuck? To jsem tak slabý, já jsem bůh arény, halo. OK, smite a vůbec nic jim to neubírá. No nic, jdeme dál pokračovat v aréně. Třetí aréna z 10, nebo z 5? Z 5 nebo z 10. Tady jsou
tři proti mě už. Pěkně nefér. A dokonce má jednoho na dálku. Ok, ten na dálku z toho jde strach upřímně. Potřebuji taky někoho na dálku, kdo mi bude pomáhat ze zadu. Ok, smite absolutně nepomohl, ale absolutně. Jsem fakt slabý. A mám plus 12 penízků, mám level up. To znamená, že mám 600. Můžeme jít do marketu a můžeme koupit tady Aureliuse, což je velký týpek, který nám určitě pomůže. Máme 2 goldy, což je úplně nic, takže budeme doufat, že nám to nějak pomůže. Tady s dvouhvězdičkovým zápasem, úkolem. No pojď. On nemá zbraň, já jsem mu nedal zbraň. Já jsem mu nedal zbraň tomu novýmu kámošovi. On normálně bojuje holýma pěstma, ale jde mu to. Ukáž, smite? Ano, smite nám hodně pomohl teďko. Ten smite byl dobrý. Díky tomu bychom to mohli vyhrát. 2-3. I proti početní převaze. Bum! Jsme díky smiteu, díky síle bohu, bohu, který máme v našem meči, vyhráli. Okay, tohle ta hra je skvělá. To ta hra mě baví. OK, doufám, že i vás, doufám, že i na YouTube to bude vypadat dobře. Já se tady velice bavím. OK. Jdeme zpátky do kovárny a nasadíme tady zbraň našemu kámošovi. Tak, aspoň základní. A nebo bych mu mohl dát něco víc než jenom základní zbraň. Dáme mu tu velkou palici za 230. OK. To je obrovská zbraň. Má větší poškození než my. Jdeme to otestovat do arény proti třem frajerům. No pojď, podle mě to bude dost dobrý teďko. Máme teda skoro nulový armory. Jediný mám, tak to mám nějaký krytí na ruce. To bych chtělo zlepšit, ale očividně to zatím stačí. Je to tam. Už jenom my dva proti tomu odstřelovači nějakýmu. Bohužel na blízko nemá šanci. Čau, čau, bro. Nazdar. Je dole. Krása. Neporazitelná dvojka jsme teďko. 100%. OK, co tu máme dál? Máme další quest za 2 hvězdičky. Ten vezmeme hned a hned ho dáme. Super, teda proti 4 jsme, ale naštěstí nemají zbraně a jsou slaboučky. A nemají smite, ok, tuhle ta schopnost je úplně skvělá. Bez ní nevím, co bych dělal upřímně, jako na to boom. Půlka životů všech je pryč prostě. Najednou půlka životů zmizí všem. To je ono, ještě. A je to, všichni popadají najednou. A penízky se sypou, ok, našetříme si na nějaký armory. A nechodíme takhle nahatý tady furt, ok. Máme třetí level už na Aurelionovi, což je super. Nebo jak se jmenuje, Aurelius. Koupíme helmu, plus 8 životů. Koupíme pásek pro dalších 9 životů. Máme ještě peníze na další věc, ale to už asi nic neoblíknem. Jdeme tady do toho a můžeme oblíknout toho druhýho. Nemůžeme oblíknout toho druhýho. Ani štít mu nemůžeme dát. OK. Všechny štíty jsou pro nějakého Murmilo a Murmilo nemáme. Kolik by stál další kámoš, aby nám pomáhal? 1100 je nejlevnější kámoš. OK. Jdeme na další quest za 2 hvězdičky. Proti komu tentokrát? Proti třem. Mají nějaký klacek, mají helmy, ale to nebude stačit na to, aby vyhráli. Bohužel. Už mám fakt hodně životů na tom svém gladiátorovi. Už jsem krásně oděný. Mám super schopnost. Naštěstí oni nemají super schopnosti, protože jo. Bůh může být jenom jeden, bůh arény může být jenom jeden, nazdar bazar. Bum! Říkám bum, tak, hotovo, krása. Tak, 4 z 10, za 1000 penízků, teďko jdeme zápasit. Proti třem, který jsou fakt dobře už oblečený a má nějaký oštěp, který mě ani nepustí jít k něm, vidíte to? Já se k ním nemůžu dostat, kvůli tomu oštěpu. To co je? Musíme ho zahnat do kouta. Ok, tohle to bylo špatný, tohle bylo fakt špatný. Já jsem si vyplejtval svůj smite úplně někam pryč. Ok, tady to asi nedáme. Musíme ještě zamachat, potřebujeme nějakého dalšího frajera před náma, který nás bude blokovat. Který bude blokovat to poškození. OK, tady máme 4, ale nejsou na dálku. Ne, jsou na dálku, 2 jsou na dálku. Snad to bude vyhratelný tu ten zápas. Mi neříkej, že začneme jako prohrávat všechno. OK, teď bum, smite. To by je mohlo smazat tu ty dva frajery. OK, jednoho to smazalo, druhýho by to mohlo už taky sejmout, prosím. No tak, je to tam. Jsme 2-2, ale oni jsou na dálku, ale máme to. Poleně jsme vyhráli teďko. V pohodě. Bum. Je mi líto. Můžu vyhrát ty nejlepší. Nazdar, nazdar, nazdar. OK, tohle ty úkoly jsou jednoduchý, ale v té aréně. V tom kolosu je to fakt vyhrocený. Ok, máme level 4 na svým hlavním hrdinovi. Máme 1400 penízků. Když půjdu do marketu, můžu koupit tady Placidiuse, ale já bych rád koupil Tiberiuse, který má strašně dobrý tady ty statistiky a stojí jenom o pár stovek víc, takže já ještě budu si šetřit peníze a uděláme ještě jeden quest. Budu doufat, že se nám povede. Ok, tuhle ty mají mečíky všichni, to vypadá dobře. Mečíky bychom mohli dát, i když je jich tolik. Počkáme se, až budou úplně hned vedle nás a dáme smite. Teď to je ono, to bude strašná. Ono, strašná rána. OK, to jsme vyhráli i proti 4. I zahnaný do kouta, i proti 4 jsme pravděpodobně vyhráli. Smite ještě jednou, nakonec, hotovo. Krása. Penízky se sypou a jdeme koupit našeho kámoše. On zmizel. OK, zmizel, ale máme tady Marceluse, který má ještě lepší statistiky, takže koupíme Marceluse. Jdeme zpátky. Nemáme pro Marceluse teda nějaký vybavení, ale dáme mu to, co má na sobě teďko. To, tak. Dám mu tuhle tu palici, kterou jsem sebral tomu druhému. Dáme mu ještě rukavice. Palice, Marcelus podle mě bude neskutečně připravený na zápas. OK. Zkusíme tady 3-4 teďko jít. Teda 3-3 to je vlastně. To bychom mohli vyhrát podle mě. To bychom teďko mohli vyhrát. Prosím. OK,
Zahnali jsme je do kouta tentokrát my. Smite, teďko dobrý smite na všechny tři. Toto je v té aréně, co nám předtím dělalo hrozný problém. Neříkej mi to, dělá to, ok, očividně to dělá problém pořád. Očividně jsou fakt hodně silný, to mě mrzí. Ok, jdeme na nějaký úkol, za dvě hvězdičky to bude úplně jednoduchý. Musíme se vypracovat, ok, nemůžeme být hned nejlepší prej. Jsou jak rychlí tu ty frajeři, oni jsou hrozně rychlí. To co je? Ok, smite, boom, nikoho to nezabilo. Oni mají taky smite. Počkat, co? Oni, já myslím, že jsem jediný bůh tu v té aréně. Aha, tak tohle je dobrá zrada. Jak to, že on může dát taky super schopnost, jenom kterou jsem měl. Já myslím, že to mám jenom já tu super schopnost, to je pěkně nefér. On ji použil proti nám. OK. Očivě to nebude tak jednoduchý, ještě tu je ta hra. No dobře, vydělali jsme krásný peníze. Třeba vydělat víc peněz, ale jdeme ještě sem na další quest. O, tady jich je pět, to si děláš srandu. To jde, abych bylo pět. To je trochu moc, už ne. Tři proti pěti, to není vůbec fér, no. Koukejte na to, jak jim nic neubíráme. Nemám šanci ani napřáhnout. Meč, to je v háji tuhleto, bohužel. Třeba mám nějaký jednodušší, tady jsou čtyři, dva z toho jsou na dálku, to by šlo tuto podle mě, tohle by mohlo jít, prosím. Super schopnost by nám měla pojistit výhru, to je ono, to je ono. Ne, ne, oni mají taky, oni mají taky, o můj bože, ok. Tak jsme prohráli, no oni mají taky super schopnosti. Proč tady každý superman? Ok, tohle to bude dobrý, tohle to bude dobrý. Ještě je to vyhratelný, ještě můžeme vyhrát. Bude to hodně těsný, ale můžeme. Pojď, smite, boom, je to tam, máme to a všichni jsme přežili, díky bohu. Ok, tohle nám hodně pomohlo. Ty statistiky toho Marcelusa jsou úplně šílený. My máme 14-13, on má 19-20, to je hrozně moc. Ok, jdeme do kovárny se podívat znova a pořídíme si nějaký oblečení pořádně. Asi pro všechny. O, tady je nějaká hodně dobrá helma. To dáme tady Marcelusovi, bronzová helma. Nějaký opasek, nějaký ruce. Ruce už máme, dáme mu opasek. Ruce dáme tady druhýmu frajerovi, ať taky něco má. On to zvyšuje i poškození. Ty ruce, OK. A budeme mít novou ability, novou schopnost můžeme mít díky tomu meči, že bychom měli dvě schopnosti najednou. To by bylo hodně cool. Když zkusíme je použít teďko. Nemáme dvě schopnosti, třeba ji bude používat a on ji používá sám, to je pasivní schopnost. On je hrozně rychlej teďko. On má schopnost, že je hrozně rychlej teďko, vidíte ho? To se mi líbí, my to vyhrajeme. Tohle je ta arena, která nás rozsekávala a my teďko vyhráváme, díky bohu. Koukejte na to, jak se bijou. Ta hudba je krásná, tuhle ta hra mě uspokojuje, ok? Jsem rád, že jsem ji mohl objevit. Doufám, že baví i vás tuhle ta hra. A budeme prozkoumat jí dál. OK, co tu máme? Máme tady spoustu nových questů. A ne, že tady nejsou questy jenom s mečem, a tady jsou nějaký váhy. Co to je s váhama? Už tady jsou váhy. OK, tady je pět lidí. Máme nějakou vůbec šanci to dát? Nemáme šanci. Jdeme dát tady ty questy za dvě hvězdičky všechny. Co je tady? Nějaký ostrov má červený quest jenom za peníze. O, to není quest, to je speciální obchod. Tady nějaký červený meč. Touch of Death. Tady je obrovská palice. To chceme. Toto prodáme a tohle koupíme. Meč. Já bych chtěl i tu helmu. Už tam nemůžu. Já jsem tam mohl jenom jednou. To je nefér, kámo. Já jsem chtěl tu helmu. OK. Dáme si nový meč. A to novou schopnost je růžový. To mělo být asi lepší. A tady tomu frajerovi, nebo komu dáme tu velkou palici? Možná ji můžeme nechat sobě. Dáme sobě tu obrovskou palici. Tady mu dáme Touch of Death. Prodáme ostatní věci. Prodáno. Tak. No a jdem to vyzkoušet. No pojď. Nová palice. Máme dvě schopnosti. Každý hrdina může mít jednu schopnost. OK, to jsem nevěděl. Tak dáme immobilize, můžeme je zaseknout, jestli nemůžou hýbat potom. Je tady spousta schopností, OK. Tady ten má nějakou růžovou schopnost, OK. Immobilize by je mělo zaseknout. Růžová schopnost, to jsem se netrefil s tou schopností. Přečteme si, co dělá. Podle mě to dá instakill někomu, že ho to instantně zabije. Takže jak se nemůže hýbat, to je super, to nám hrozně pomáhá. Když někoho zaženete do kouta prostě, tak... Je hned v nevýhodě. OK, tady je nový obchod, otevřený, ten červený. A jsou tam nové věci, které můžu koupit. OK, tohle koupím a nemám peníze, nevadí. To je nějaký oblečení, jdu si ho hned nandat. Kam to patří? OK, mám konečně nějaký brnění. Tuhle ten nemá vůbec nic, tomu dáme pásek. A tady ten nic, tomu to nebudem dávat. OK, dáme mu nový pásek, ať má taky modrý. Tady jsou normálně vzácnosti. A podíváme se, co dělá ta schopnost vůbec, ta růžová schopnost. To instantně někoho zabije. Instantně jednoho nepřítele zabije na ten dotek. OK, zkusíme dát pátý level, boss level tady. Tady je šampion. Tuhle ten lučišník je nějaký šampion, který by měl být extra silný, ale neuspím nikoho takhle. OK, potřebuju. Ne, oni mají smite. Oni mají i schopnost na lučišníka. To co je? OK, potřebuju teď někoho instantně zabít. Touch of Death. Boom. Jednoho jsem instantně zabil, ale bohužel to nestačí. To si děláš sám, že jsem prohrál.
Já jsem fakt prohrál. Ok, tohle ten lučišník je silný. V příštím díle ho sesekáme. Do té doby budu šetřit peníze. Můžeme do komentářů napsat nějaký tipy. Toto by bylo všechno. Pro ukázkový díl z Gods of Arena, to mě mega baví tuhle ta hra. Neviděl jsem o ní vůbec. Má to být stará legendární hra, vy jste mi o ní psali. Takže díky moc za to. Baví mě. A pokud chcete vidět pokračování, jak tuhle tu hru dohraju. A následně se podíváme na Gods of Arena 2. Ukážeme si, jestli je to dobrá hra pro vás nebo ne. Pokud chcete vidět, nezapomeňte nechat like, jak jsem říkal. Pokud bude 1000 lajků, natočím pokračování co nejdřív. Tak teď můžete nechat odběr na kanále, pokud ještě nemáte. Plácím tlačítko odebírat a bavně se oteklo. Tak teď video můžete sdílet vašim kamarádům, kamarádka něco společně a objevit, když tak společně tuhle tu hru nebo si na ní zazpomínat, pokud jste ji hráli jako malý. Každopádně, pokud byste chtěli vidět více mě, chtěli byste se mnou pokecat živě, můžete přijít na Twitch Team Rock and Circle, kde každý den streamujeme, aktuálně hrajeme Mafii, jedničku dohráváme, budeme potom hrát dvojku, takže si určitě to nenechte ujít. Budu se na vás těšit. Ještě jednou zkrát děkuju, že jste dívali na to video, no a brzo za pár hodin u našeho videa se na vás budu opět těšit. Mějte se zatím krásně a na sklep!